vstát a dívat se, tady je pěkný výhled, že jo? Vážení cestující, přijeli jste do stanice Zaječí. Vlak se jí končí. Urychleně přestupujte do oranžového expresu, který stojí na čtvrtém nástupišti koleje C. Dbejte osobní bezpečnosti a k přestupu použijte podchod. Oranžový expres odjíždí právě teď a jede do stanice Velké Pavlovice. Thank you.
Thank you.